Ahoj všichni, je tady další díl PlayStation Play, ve kterém se budeme věnovat revolučnímu bezdrátovému ovladači DualSense. První pocity z ovladače jsou pozitivní, protože skvěle padne do ruky. Je o něco málo těžší než ovladač DualShock 4 a působí opravdu prémiově. Dle mého tomu pocitu přidává i kombinace černé s bílou barvou. Prostě máte v ruce poctivý produkt, který už nebudete chtít pustit z ruky. Rozložení tlačítek vás nepřekvapí. Všechno je tam, kde to má být. Grafické prvky jsou tentokrát sjednocené do jedné barvy. Tlačítko PlayStation najdeme ve středu ovladače a má černou barvu. Tentokrát se ovladač při hraní dosvítí kolem touchpadu. Vpředu bezdrátového ovladače DualSense pod touchpadem je místo, které se světelně aktivuje pouze v tom případě, pokud hrajeme ve více lidech na jedné konzoli. Označuje, který hráč jste. Nalevo je tlačítko vytvořit, naproti němu pak tlačítko, které vám aktivuje různé položky menu nebo další prvky vázané ke konkrétní hře. Hodně praktický je na tom DualSense to tlačítko Mute. Klasická situace, že jo? Máma vtrhne do pokoje, vydržíte v ruce DualSense a ona na vás začne řvát, ať to vypnete a takhle. Jenže jste v partě s kámošem a ty to slyšej, že jo? Pak přijete do školy a to bylo třeba včera vtipně, jak ti ta máma se řvala, co? Blablabla. Takže vlastně tím to vypnete a nikdo vás neuslyší. Je to dobrý. A mimochodem neplatíte jenom na mámu, ale třeba i na přítelkyni, že jo? Která vás nerada vidí, že pořád paříte a nesedíte s ní u televize a neháčkujete čepice nebo já nevím co všechno. Takže Mute je dobrá věc. Ve spodu je konektor na připojení sluchátek a na přední straně konektor pro dobíjení. Ovladač se dobíjí přes USB typu C zhruba 3 hodiny, ale bez obav můžete hrát s připojeným kabelem. Na jedno nabití pak ovladač vydrží až 6 hodin. To, co dělá DualSense s tím Next Gen ovladačem, jsou ty speciální funkce, jako je hmatová odezva a adaptivní spouště. Je to něco, co si těžko takhle vysvětlí, to už jste asi slyšeli od jiných lidí, kteří o tom mluvili, ale zkusím se to popsat co nejpodrobnější, abyste si to mohli alespoň představit a těšit se o to víc. Jako taková představovačka slouží hra Astro's Playroom, kterou najde předinstalovanou ve své konzoli každý majitel PlayStation 5. Pokud ve hře ťapete po písečné pláži, ovladač vám simuluje ten pocit do vašich rukou, což vám skutečně ten pocit navozuje, jako byste opravdu pobíhali po pláži. Hodně intenzivní je to při bruslení na ledu. Pokud jste třeba někdy bruslili, připadáte si, jako když máte na nohách opravdu brusle a opravdu kloužete po ledě. S takovou lehkostí. No a tou další vychytávkou jsou adaptivní spouště, které jsou jakože... To si představte, jako když vezmete do ruky skleničku, jo, tady tam mám takhle připravený propriety. Vezmete skleničku a musíte ji vzít nějakou silou. Pokud tu sílu teď já přeženu, tak ta sklenička praskne a rozbije se. Nebo třeba vezmu do rukou luk a musím překonat nějaký odpor při natahování. Adaptivní spouště vám simulují ten odpor nebo ten cit pro tu danou věc. Nejvíce se mi to líbilo, když jsem v Astrovi ovládal opičáka. Abych vylezl po stěně nahoru, musel jsem se na určitých místech chytat opravdu s citem. Jinak úchytka praskla a já spadnul. Nebo když natahujete péro, abyste se odrazili, tak musíte přemýšlet nad tím, jak moc se chcete odrazit a podle toho se rozhodujete, s jakou silou mačkat L2 nebo R2. Nejvíce mě to překvapilo a vlastně možná i zmátlo v situaci, kdy jsem měl udělat ve hře nějakou věc. Mačkal jsem R2 a přišlo mi, že je to tlačítko zaseklý na tom DualSense, že ho nemůžu jako domáčknout. Jenže nebyla to chyba ovladače, ale moje, protože jsem v tu chvíli nepřekonal dostatečný odpor. A nebavíme se tady o nějakém náročném posilování, jen vás to prostě překvapí a zaujme. Já bych adaptivní spouště a hmatovou odezvu přirovnal třeba k PlayStation VR. Pro mě je to něco, co vám zlepší zážitek v té hře, ještě vám zintenzivní ten zážitek a opravdu i když pořád sedíte na tom stejném gauči, tak připadáte si, že v té hře víc jste, stejně jako když si vezmete brejle, tak v té hře jste ještě mnohem víc a tohle je další krok k tomu vás ještě víc vtáhnout do té hry. Jo? Je to něco jako když třeba si děláte palačinky, dáte si na ně nutelu a pak si na ně dáte šlehačku. Jo? Tak adaptivní spouště a hmatová odezva je ta šlehačka. Prostě to celý líp chutná a bez té šlehačky a bez těch spouští pak už nebudete možná chtít bejt. Můžete si je vypnout, pokud vás to nebude bavit, ale nemyslím si to a já to třeba neudělám.
kombinaci se senzorem pohybu a hmatovou odezvou to představuje rozšířený zážitek při hraní her, který tu nikdy předtím nebyl. Tohle je v kombinaci s novým hardwarem konzole PlayStation 5 opravdový next gen. Je to něco, díky čemu si vychutnáte každou minutu hraní a co už nebudete chtít prostě pustit z ruky. Vím, že to jsou možná velká slova, ale věřte, že jakmile si DualSense s novými funkcemi zkusíte, tak mi zcela určitě dáte za pravdu. Díky všem za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo, tak ho lajkujte, sdílejte u svých kámošů a odebírejte nás, protože budeme dělat další videa o PlayStation 5, ale i o PlayStation 4. Takže nebojte, ale budeme tady s váma. Ahoj. PlayStation.